Tak dobrý den, já bych zároveň chtěl jakože pozdravit všechny. Tady jsem viděl, že tady snad 50 účastníků a viděl jsem tady lidi z Bratislavy, z Prahy, z Brna. Tak všechny zdravím a děkuji za tuhle hojnou účast. Já se jmenuji Michal Šindelář, pracuji pro nadaci partnerství, ale taky pro automat a pracuji na různých dalších projektech týkajících se většinou cyklodopravy. Na nadace partnerství my se jako organizace zabýváme různýma věcma. To hlavní téma je teďka adaptace na změny klimatu a pomáháme obcím s nějakýma chytrýma investicemi, jak vlastně se starat o svou infrastrukturu, tak aby byli v těch následujících letech v období klimatické krize co nejvíce odolný a co nejvíce k životu. S tím souvisí i sázení stromů v městské krajině. A to je naše velký téma a naše vedlejší téma potom je i téma dopravy ve městech a cyklodopravy. V rámci té cyklodopravy, a posouvají se mě tady slajdy, jo. V rámci té cyklodopravy máme různé projekty, jedním z nich je projekt financovaný od německého ministerstva životního prostředí EUK, European Climate Initiative, a ten projekt se jmenuje Cycle Urban Plus. Jsou tady mezi v publiku nějací projektoví partneři z Bratislavy, jsem zahlédnul. Cílem toho projektu je pomáhat samosprávám s cyklodopravou, se zháněním financí, s know-how a vlastně zvyšovat podíl cyklodopravy na dělbě přepravních práce ve městech, tak aby se snižovaly celkové emise z dopravy a aby se nepřispívalo k té klimatické krizi i skrze to dopravní chování obyvatel měst. V rámci tohoto projektu jsme udělali i seminář na téma data a cyklodoprava a ten můj příspěvek je vlastně bude tady o tomhle semináři. Já se jakože konkrétně osobně nezabývám nějakým konkrétním typem dat, ale díky tomu, že jsme uspořádali ten seminář, tak jsme dostali na jedno místo lidi, kteří řeší různý typy dat nějakým způsobem pracující s cyklodopravou. A ten seminář jsme byli schopni nahrát, máme k tomu prezentace a tady hnedka na tom slajdu vidíte tu prezentaci, pak vám pošlu odkaz do chatu nebo dostanete ji někde e-mailem, tak tam se potom můžete podívat na ty jednotlivé konkrétní příspěvky. V popisu toho videa jsou časové značky, takže se můžete pustit konkrétní příspěvek a dále v tom popisu jsou i odkazy na ty prezentace těch jednotlivých mluvčích. Já bych teďka jenom v rychlosti vlastně proletěl, co to znamená data a cyklodoprava a jaký ty data se dají využít pro posilování ty cyklodopravy ve městech. Jedním tím dopoledním blokem toho semináře byla vlastně otázka sčítačů. Co to sčítače jsou? Tady je vlastně téma active citizenship, nebo jak občané mohou přispívat tvorbou dat nějaký změně ve městě, tady tohle je takový, tady vlastně přispívají tím, že se někde pohybují. Ty sčítače fungují tak, že zaznamenávají absolutní počty průjezdů nebo průchodů lidí skrze nějaký profil, takže díky tomu sčítači víte, kudy vám projde nebo projede kolik lidí na kole nebo projde pěšky a taky kterým směrem. Ty sčítače mají různé technologie, může se jednat o indukční smyčku nebo nějakou infradetekci na základě teploty, případně se poslední dobou rozvíjí i videodetekce, se kterou jsou spojeny i nějaké složitosti, protože je to nějaká nová technologie. Ale tady ty sčítače obvykle dosahují spolehlivosti 80, 90, 95%, takže to dodává fakt jakože dobrou informaci o tom, kolik se vám lidí kde pohybuje. A na tom semináři zazněly vlastně k těm sčítačům tři příspěvky od Luboše Kala, Ondřeje Sývka a Martina Ptáčka. Luboš Kala zastupuje vlastně majoritního dodavatele ty sčítací technologie v České republice. Je to kolega z nadace partnerství nebo z OPS partnerství. My jako partnerství dodáváme ty sčítače pro samosprávy, pro kraje, pro národní parky. V České republice máme nainstalovaných víc než 200 sčítačů. A už to děláme více jako 10 let a pokud vás zajímají ty technologie a jak to vlastně funguje a co je k dispozici, tak ta prezentačce kolegy Luboš Pardubice se zaměřovali na to, co se s těma datama dá dělat a jak to vlastně vypadá z perspektivy té samosprávy a k čemu to může posloužit. A od Ondřeje Sývka se můžeme podívat v té prezentaci na
to, jak Praha má historicky těch sčítačů poměrně hodně, má myslím 20-25 sčítacích bodů napříč celým městem, má tu prezentaci těch dat i veřejnou, takže si na to můžete klikat, mají tam i různé jakože druhy zobrazení těch dat a třeba Praha to používá i k nějaký, nejenom jakože k plánování ty cyklodopravy, ale taky i ke komunikaci. Třeba v době covidu ukazovali, jak jim narostly ty čísla, na některých místech se jim prostě vzrostly intenzity cyklodopravy o 40-60% a díky tomu kontinuálnímu sčítání vlastně hnedka vidí, jak se projevují různý aspekty v tom dopravě ve městě. A v těch Pardubicích potom Martin Ptáček ukazoval taky, jak používají ty sčítače jednak vyhodnocování ty cyklodopravy napříč roky, napříč sezónama, napříč jakože časy během dne anebo týdne. A v těch Pardubicích to už používají od roku 2014, mají to dost zaužívané, mají to propojené i s plánem mobility a s plánováním mobility. A co je zajímavé, tak v těch Pardubicích zkouší tu detekci pomocí těch kamerových záznamů, platí se na to nějaký speciální software. A pokud vás k tomu zajímá víc, tak v té prezentaci Martina Ptáčka k tomu najdete komentář. Ty kamerové záznamy se ukazují, jako, že to dost závisí na kvalitě toho algoritmu. Není to úplně, jakože ta spolehlivost tam může být variabilní. Druhým tím aspektem, jaký vlastně data v té cyklodopravě můžete využít, jsou trasová data, a zatímco ty data ze sčítačů, tak ty vám ukazují informaci o nějakém konkrétním místě, kudy někdo projel, a nedá se z toho jakože úplně jednoduše usuzovat na to, na zbytek toho města, jakože vždycky je to bodové sčítání, ale jakože máte vydatnou kompletní informaci o tom konkrétním bodu. Na druhou stranu trasová data generovaná typicky skrze mobilní telefony a nějaký trackovací aplikace vám neřeknou, jakože kudy projede nějaký vzorek těch uživatelů, o kterém jako nemáte úplně přesné informace, jak je ten vzorek ustanovený, ale dává vám to super informaci o pokrytí celého města, protože ty trasová data jakože vám ukazují, odkud kam lidé jezdí, a co jsou třeba hlavní tahy a vedlejší tahy. A v prezentaci od Davida Horácia na tom semináři jsme se mohli jakože podívat, jak pracují právě pražská samospráva s těma trasovýma datama a jak je kombinuje i s těmi daty ze sčítačů. Oni jsou třeba schopni jakože nakalibrovat model odhadující intenzity cyklistické dopravy, že vezmou dohromady ty data ze sčítačů a data z mobilních aplikací a díky tomu jakože mají nějaký odhad, kudy projede kolik lidí kterou ulici. Využívají to třeba k tomu, že v Česku je velký téma cyklo-obousměrky, to znamená pouštění lidí na kolech v protisměru do cyklo-obousměrky. Třeba v Bruselu jsou všechny jednosměrné ulice obousměrné pro lidi na kolech od šířky 3 metrů, což jsou jakože drtivá. Já jsem neviděl v Bruselu obousměrku, která by nebyla obousměrná pro cyklisty. V Praze a v Brně s tím bojujeme, víc, v Praze se jim s tím daří postupovat dopředu a třeba tady ta tabulka v té prezentaci, kde vidíte napravo, tak to je interní tabulka toho magistrátu, kde mají vytipovaný konkrétní cyklo-obousměrky, kde odhadují celkový počet průjezdů ve směru a v protisměru a dodávají k tomu počet nehod a počet nehod zaviněných cyklistů a počet nehod podle směru, jestli se dějí v tom protisměru anebo v souběžném směru. A díky tomu můžou prostě jakože zjistit, že mají prostě cyklo jednosměrku, kde každý rok projede 70 tisíc lidí v protisměru a nestala se tam v protisměru jediná nehoda, tak to používají pro takový vlastně lobování jakože vnitřní, aby přesvědčili ten silniční správní úřad a policii České republiky nebo městskou část, že ty cyklobousměrky jsou bezpečné a mají smysl. Jinak tam pak ukazuje David Horácius ty prezentaci další způsoby využití. Jedním dalším zajímavým projektem je do práce na kole v České republice. Vlastně je to celoevropský projekt, každá země si to řeší trošku po svém. Ten český projekt letos byl 10. ročník,
Je to prostě nějaký projekt komunikační, motivační, osvětový, který vede k tomu, že lidé jezdí víc na kole díky tomu, že vytvářejí nějaký týmy na svých pracovištích, v rámci kterých potom soutěží. Soutěží jednotlivci, týmy, celé firmy nebo celý města. V České republice se loni zúčastnilo asi 19-20 tisíc, letos kvůli covidu to bylo méně 16, ale co je zajímavé, je, že průběžně lidé zadávají ty trasy do toho systému, ať už nějakou typickou trasu, anebo to trackují. A díky tomu tady tenhle projekt je schopný generovat jakože heatmapy a ty trasové podklady pro velké množství měst v České republice. A přispívat jakože k posilování ty udržitelné mobility, protože automat, který organizuje do práce na kole, tak chce ty data poskytovat samosprávám, hlavně těm motivovaným samosprávám pro lepší plánování cyklodopravy, protože cílem automatu je celorepublikový posilování toho udržitelné mobility, aby bylo méně emisí z dopravy. A proto automat vlastně poskytuje ty data samosprávám za nějakých podmínek, pokud ta samospráva se účastní do práce na kole a zároveň podporuje cyklodopravu, tak ty data získávají buď zadarmo nebo za nějakých velmi výhodných podmínek. A teďka jakože jsou dva úspěšně nějaké posunuté projekty, je to Ostrava a Brno. V Ostravě se ty data používají pro plánování nebo jakože pro formulaci vize, jak to město má vypadat během následujících 10 let. V Brně to zpracovalo oddělení dat evaluací a analýz do nějaký heatmapy, že to jakože upřesnili ty data a může to, bude to zase jakože nějakou vrstvou pro dopravní plánování. Takže do práce na kole v České republice je super projekt, jak vlastně generovat ta uživatelská data o tom, kudy lidé jezdí na kole. V další prezentaci potom ukazoval Pavel Žilecký z firmy Motional, která provozuje aplikaci Cyclists, dříve Urban Cyclists, jaké jsou možné nějaké pokročilé analýzy právě na těch trasových datech, ať už se jedná jakože o zdroje cest a cíle cest, odkud kam lidé jezdí, jak rychle jezdí, potom to můžou být i ty průjezdy těma jednosměrnýma komunikacema, odhady denních intenzit a potom tam měli nápady vlastně jak modelovat nejlepší trasu na základě oblíbenosti tras. Oni mají nějaký silnější takový akademické vědecké zázemí a v té prezentaci Pavel Žilecký vlastně ukazuje, co je všechno s těma datama možné. A teďka tady mám takovou jakože pozastavení nad tím, že ty data samotná nestačí. Jakože příkladem je prostě Brno a dvě prezentace, které na tom semináři přednesli Marek Lahoda a Robert Spál. Marek je místopředsedou dopravní komise Rady města Brna, Robert Spál je analytik oddělení data evaluace analýz. A vlastně se ukazují oba dva, jakože Marek Lahoda, jaký data jsou všechny k dispozici, jaký jsou vlastně plány tu infrastrukturu rozvíjet, ale jak to všechno vlastně není nakonec realizováno a vždycky to dopadne nějak jinak. A Robert Spal ve své skvělé prezentaci, za kterou vlastně, která navazuje na projekt Cyklodoprava v Brně, což je taková jednoduchá aplikace ukazující evaluaci z úrovně samosprávy, kolik je investováno do cyklodopravy, jak se rozvíjí ta infrastruktura, jaké jsou úvazky, myslím, že tam jsou ty úvazky, jaká je vlastně celková délka té sítě. A vlastně je to jakože taková komplexní evaluace toho, jak se ta cyklodoprava ve městě rozvíjí a vzhledem k tomu, že to je pro Brno, bylo to děláno pro Brno, tak se vlastně ukázalo, že jako poslední dekádu probíhá jakože těžká stagnace. A tady na dalším slajdu máme vlastně jakože živou věc jakože ze včerejška a ze dneška, že v Brně existuje nějaká páteřní cyklotrasa, kde každý den projede podle pentlogramu, což je obrázek vlevo dole, 2100 lidí na kolech, o víkendu 2800 lidí na kolech, jakože každý den. A ten snímek vpravo dole, to je potom heatmapa poskytovaná od Stravy, které dostával přístup samospráva brněnská, taky má prostě přístup k těm datům a je to prostě naprosto jakože zásadní místo, jakože páteřní, kudy projíždí prostě hrozně moc lidí v Brně na kole. A teďka se tam včera objevily prostě značky cyklistů se sední z kola. Jedná se prostě o nějaký složitý místo, je to podjezd, kde chodí hodně lidí pěšky, hodně lidí jezdí na kole, ale prostě v řešení nevíme ještě, odkud to vzešlo, možná z
někdo dopraví od někud, možná to tím je nelegálně, ještě nevíme, ale jako takhle to v podstatě jakože vypadá, že se jakože na ty samosprávy, že máme jakože spoustu super dat, jakože ty dataři na magistrátu odvádí skvělou práci, ale když to není prostě převedený do ty jakože exekutivy na úrovně odboru dopravy a když to nemá tu politickou podporu, kterou to potřebuje, tak jakože ty data prostě samosmásná nejsou a může to akorát tak pokračit na ramene, díky datům víme, že tady je páteřní trasa. Že to znepříjemně život 1500 lidí denně, ale prostě ty značky tam potom jsou. A teďka jakože ještě na závěr úplně jakože nejdůležitější, nebo pro mě nejdůležitější prezentace z celého toho semináře, která se zabývá vlastně bezpečností a tím, jakože, že někteří lidé jsou naživu, někteří lidé mají nějaké zranění, třeba těžké zranění a jiní lidé třeba zemřou, jakože při tom, že se někam dopravují. Dan Barta se zabývá dlouhodobě jakože tou bezpečností a nehodovostí a na tom semináři přednesl příspěvek, který má vlastně dva pilíře. Jeden nabízí nějaký náhled na tu bezpečnost. Jak, co to vlastně znamená, že je nehoda, kdy se to stane, co se z toho dá interpretovat a že ty nehody prostě, když při nich umírají lidé nebo mají těžké zranění, takže to prostě není v pořádku, zvlášť když tu největší újmu si vždycky odnášejí nebo v drtivé většině odnášejí ti nejzranitelnější lidé účastníci se nějaký ty dopravy. A takže to byla jedna část té nehody a druhá nehody prezentace a druhá část ukazuje, jak se s těma datama o nehodovosti dá pracovat. A jakože můžete na základě těch dat zjistit o tom, jak je na tom váš region nebo vaše země v porovnání třeba s Evropou, kde se v té bezpečnosti nacházíte. Ale co je jakože asi nejzajímavější pro ty samosprávy je, že vy můžete prostorově s těma nehodama pracovat a dívat se, kde se ty nehody dějí. Třeba Dan ukazuje vždycky na ty prezentaci, on už ji přednáší, já nevím, 2-3 roky v kuse a je křižovatka v Brně, kde se každý rok stane jedna nehoda a on vždycky říká, že ten slide prostě změní, že teď tam bylo 12 nehod za 12 let a teďka letos to prostě změnilo na 13 nehod za 13 let a takhle ta samospráva jakože může jít prostě na základě dat po těch nebezpečných míst. Lze ty data vyhodnocovat i tak, že se můžete podívat, kde jsou, jakože zjistíte obvykle, že tam je nehodovosti, jsou tam, kde nejsou cykloopatření. A typicky jakože nějaký sběrný komunikace, kde je velká intenzita motorové dopravy. A obecně jakože tady tahle prezentace o té bezpečnosti v dopravě, jakože doporučuji ke zhlédnutí jakože všem lidem, kteří mají nějaký vliv na dopravu ve městě, na její plánování, protože to je vlastně to nejdůležitější, co tam jde, jakože jestli tam lidé jakože zemřou nebo nezemřou, nebo si odnesou těžké zranění při tom, jakože se snaží dopravit do školy nebo do práce nebo stávku domů. Já už jsem tímhle na konci, opravdu doporučuji, můžete si jakože na tom YouTube najít tu celý ten záznam, v popisku jsou jakože potom odkazy časové značky na jednotlivé prezentace a potom i odkazy na stažení těch slajdů. Takže děkuju a tímhle jsem se dostal na konec.